Dobrý den, vážení diváci, dobrý den, milí sledující. Vítám vás u dalšího dílu mého pořadu Člověče nezlob se s Janem Burešem. Pořadu, do kterého si zvu mé milé kolegyně a kolegy z politiky, abychom se bavili o věcech, které s politikou nemají nic společného. Začal bych na úvod samozřejmě jedním vtípkem. Povídám dceři, prosím tě, neviděla jsi někde moje noviny? A dcera se na mě otočí a povídá, ty jsi úplně nemoderní, v 21. století noviny, vem si tady můj iPad. No, na tu mouchu stačil i ten iPad. Mým dnešním hostem je můj kolega z Poslanecké sněmovny Petr Beitl, otec dcery, kterou vedl k oltáři, a také 2 synů, starosta a posléze i primátor města Jablonce. Ahoj Petře. Ahoj Honzo. Zahrajeme si Člověče nezlob se, jakou barvu si vybereš figurek? Já mám svou oblíbenou modrou. Modrou. Tak já ti to takhle natočím, můžeš hodit a host má právo, přesně tak. A rovnou pojedeme? Dle tvých měkkých pravidel mohu hned. Ano, ale vyhazovat se samozřejmě taky může. Dokonce někteří moji hosté to dělali s velkým gustem. Petře, ty jsi byl starosta a pak jsi se jednoho rána zbudil a byl jsi primátor. Jaký to je pocit být ze starosty najednou primátor? Tak pocit je to úplně stejný popravdě a nebylo to tak, že jsem se zbudil. Samozřejmě jsme museli udělat několik kroků, aby jsme změnili statut města. V podstatě ta myšlenka byla taková, že města o stejném počtu jako obyvatel jako Jablonec se stávala statutárními a my jsme se rozhodli, že se pokusíme ten statut získat také a podařilo se to. Já musím ještě na tebe prozradit, že ty jsi byl za rok 2014 vyhodnocen jako nejlepší primátor, dokonce jsi přebíral ocenění na Pražském hradě, že? Je to tak, jak říkáš. Ta samotná atmosféra v sále je slavnostní, nicméně bylo to trošku jak na Oscarech. Neměl jsem ani potvrzeno, že ten titul získám, i když jaksi z kuloáru mi bylo naznačováno, že bych tam měl být, že budu cosi přebírat. A ten pocit potom byl opravdu dobrý. Bylo to po 4 letech práce a ten titul vůbec nevnímám, že by se týkal mě jako osoby Petra Beitla, protože to, čím jsme si ho zasloužili, tak to byla práce celého týmu na radnici, týmu, který jsem řídil. Znám to dobře taky. Poděkování určitě patřilo a hned jsem ho tak prezentoval všem členům toho týmu. Připravoval jsi si nějakou řeč, když jsi říkal, že to bylo jako na Oscarech, tak jako děkuji mamince a Bohu a tak dále. Ne, ještě jsi hodil 6. Poděkování bylo velmi krátké, řeč jsem si nepřipravoval, až takhle to koncipováno nebylo. Já na tebe prozradím, že ty jsi od roku 1978 členem sportovního oddílu veslování. Říkám to správně? Samozřejmě špatně úplně. Špatně, tak mě prosím tě oprav. Tak to oddíl rychlostní kanoistiky. Rychlostní kanoistiky. Bych mohl poučit i naše potenciální posluchače. Rozdíl mezi pádlem a veslem je poměrně zásadní. Pádlo se drží v ruce a veslo je připojeno k lodi. Pádluje se čelem ke směru jízdy, vesluje se zády ke směru jízdy. A abych doplnil další cennou informaci, pádla jsou dvojího typu, jedno je kanoistické, druhé je kajakářské. A já jsem byl tedy kanoista. A už nezajezdíš si někdy tak jako pro radost? Tak z té opravdu aktivní sportovní kariéry, z které jsem skončil někde kolem, když mi bylo 20, ta rychlostní kanoistika je opravdu dřiná a když se chce člověk udržet na nějakých pozicích, tak ten trénink je opravdu ostrý. Tak jsem přes trenérskou fázi se nakonec dostal k dračím lodím a samozřejmě i k rekreační turistice, takže tam si to ještě užívám. Jezdíte dračí lodě? Jak jste na tom teď momentálně? Tak jablonecký tým, který jsem spolu zakládal, má velmi výborné výsledky na úrovni Evropy a světa. Především naše ženy nám dělají radost, ale já už se k tomu tréninku bohužel dostanu velmi zřídka. Založili jsme teď takovou, řeknu, ještě méně závodní skupinu, takzvaný chachatým, ale bohužel se nedostanu ani do něj. Už až si to někdy vyčítám, ta práce ve sněmovně i moje povinnosti v Jablonci mi opravdu zabraňují. No a když už ten čas je, tak zase je přece jenom na prvním místě rodina. Tohle to si vyčítám. Musím říct, že to cítím jako největší křivdu, když si tak bilancuji, jako co do té práce vkládám a co z ní získávám. Kdyby si měl přiblížit našim divákům, co to vlastně je dračí loď, někdo se s tím třeba nikdy v životě nesetkal, tak
Jak bys to charakterizoval? No tak dračí loď je taková kanoistická týmová záležitost. Jsou dva hlavní typy dračích lodí. Jeden je pro 20 kanoistů, jezdců dračí lodě, a pak se vymysleli takzvané babiny, ty jsou pro 10, protože dávat těch 20 lidí dohromady je poměrně náročné, a k těm 20 ještě patří bubeník a kormidelník. Bez bubeníka to jde pro zkušenější posádku, bez kormidelníka ne, takže na trénink potřebujete těch 21 lidí. Když se nesejdou, tak do 15 se ještě pořád dá vyjet. Bubeník je ten nejmenší, nejlehčí, nebo jak se vybírá vlastně bubeník, nebo nejzasloužilejší? Ten se vlastně jenom veze, že jo? Tak, bubeník je váha navíc, takže samozřejmě, když je ta váha co nejnižší, tak je to optimální. A kormidelník to zase je asi docela náročný, protože držet tu loď ve směru teď, samozřejmě ta loď, říkala si pro 20, tak to je dlouhá, že jo, loď, to není žádná krátká, to znamená, ty manévry tam jsou poměrně složitější, že jo? Člověk si musí uvědomit na té vodě, že když se jedou rovné tratě 200 nebo 500 metrů, tak se může stát, že dostanete vlny od soupeřů, které tu loď skutečně dokáží jaksi rozhoupat a i měnit její směr, a na dlouhých tratích je potřeba vyjíždět obrátky. Tam je ta práce kormidelníka velmi důležitá. Dokonce může ta práce rozhodnout celý závod. To věřím. Udělali jste se někdy při závodu? Při závodu ne, a potopili jsme se jednou při závodech bazénu, to je taková speciální disciplína. Počkej, bazénu, to jste toho moc nenapádlovali, ne? Teď i 50-metrový bazén vám musí být do domečku. Do domečku. No, do domečku. A ještě jednou. A to už rovnou si anebo si mohl nasadit. Tak. V bazénu, to je takový doplněk zimního tréninku, se soutěží tak, že se zapřáhnou nebo spojí se dvě lodě lanem a je to takové klasické přetahování. Na lodích se pádle od sebe, je prostě daná kvota, kterou když ta loď přetáhne, tak vítězí a postupuje jaksi do dalšího kola vyřazovacího, protože samozřejmě jdou dvě lodě proti sobě. No a tam, když se to jako opravdu rozjede a rozhoupe, tak se může stát, že se díky tomu napnutí, ta loď není ve standardní situaci, se do lodě dostane voda. Nám se takhle podařilo v Podolí jednou tu loď potopit. V Podolí, takže netrénovali jste v Jablonci, jo? To se špatně trénuje. Nevejdete se? Ale vejde, ale potřebujete tu druhou loď. A to jo, jasně. Jo, to je spíš o silové přípravě. No. Já jsem se taky o tobě dočetl, že si kdysi ještě s jedním svým kolegou, že jste provozovali Horský hotel Ještěd a prezidentskou chatu. Ten hotel Ještěd, to je ten slavnej Hubáčkův. Je to tak? Jo. Objevili jste tam něco zajímavého, co třeba veřejnosti není jako úplně zřejmé, do čeho kam se veřejnost nedostane, a tebe to tam zaujalo nebo překvapilo? Tak to je záludná otázka. No. Abych to uvedl ještě na pravou míru, ten začátek, tak já jsem pořád spoluvlastníkem firmy, která ještě ta prezidentskou provozuje. Ano. Na Ještědu jsme od roku 95. Ten Ještěd sám o sobě je opravdu fenoménem architektury i toho jakéhosi sepětí tvůrčího skupiny lidí, kteří vlastně uprostřed studené války mezi lety 66 až 73 vytvořili něco, co bylo v Čechách na tu dobu nevídaného, a ještě to tvořili všechno, tak říkajíc, na koleně. Ty příběhy jsou opravdu zajímavé, ale o tom bych tady mohl mluvit hodinu a to by bylo dlouhé. A samozřejmě my jsme odkrývali různé vrstvy toho Ještědu, protože před náma se k těm interiérům a k tomu původnímu vybavení chovali všelijak, i se tam měnily strany, s kterými jsme jednali, protože jsme tam pochopitelně jako nájemce. A i jsme otvírali různé 13. komnaty a v nich jsme objevovali různé staré věci ze skladů a jo, těch překvapení bylo hodně. Tak poděl se s námi o něco zajímavého, jestli... Ono to nebylo nic šokantního, pro nás to bylo hezké, že ty věci byly spojené s tím Ještědem, takže... Takže jste objevili třeba původní nábytek někde, nebo... Ten původní nábytek tam byl především na pokojích, protože restaurace byl právě v 90kách v návalu takové té 90kové euforie, že na parkoviště a rozdán či zlikvidován. Bylo jenom několik kusů, které se nám naštěstí podařilo zachránit, ale třeba Ještěd měl také v tom roce 73, že otvíral vlastně kompletní sady nádobí, zařizovacích předmětů. No a ty se rozkradly údajně během několika málo měsíců.
A zbyly věci, o které nebyl až takový zájem, anebo které byly po kancelářích a tak. A třeba v těch skladech jsme našli velkou zásobu mokašálků spod šálky. Že ty mokašálky přece jenom moc nefrčely. Jasně, dělal se turek velký, že jo? Na kávu a ty byly tak hezky balené ve slámě a byly jich tam stovky, opravdu vyšší stovky kusů. Tenkrát jsme je vlastně jakoby rozdávali hostům na výročí 30. ještě mimochodem letos budeme slavit 50. My jsme tam už opravdu dlouho. A používají se ty mokašálky dneska v restauraci, ty původní, nebo? Nepoužívají, to už tolik jich nebylo a byla to jako jeden článek vytržený z té sady, takže ono bychom ještě každému museli vyprávět, že je původní. A do toho jsme se nepouštěli. Jak tě to vlastně napadlo pustit se do takového jako biznesu? Protože ty nejseš z hotelierství nebo nepocházíš z tohoto prostředí. Já mám vzdělání technické, strojírenské, ale k hospodám a restauracím jsem měl vždycky pozitivní vztah. A v podstatě mě do toho podnikání přivedl můj společník. Jsme vlastně spolu se známe od 15 let a on v určitý fázi svého podnikání v podstatě potřeboval pomoc. Já jsem měl jaksi výhodu své německojazyčné jazykové vybavenosti, takže jsem jaksi nastoupil do jednoho projektu s ním a ten projekt se v podstatě rozrostl do toho, co funguje dnes. Hrálo v tom třeba roli taky to, že jsi sportovec, myslím ti ten ještět, že jo? Protože vím o tobě, že ty jezdíš nejenom na lyžích, ale i na snowboardu. Dokonce jsem viděl tvoji fotku s Jardou Kuberou, který na lyžích a ty se snowboardem. Tak na snowboardu jsem se naučil, když jsem učil lyžovat svého nejmladšího syna. A zase jsem věděl, že mě budou čekat s ním hoblování takových těch svahů v okolí Jablonce, tak jsem říkal, no tak tam s ním nebude jít na lyžích, no tak se, myslím, že naučím se rovnou na snowboardu, takže jsem si přetrpěl pár dní, jezdím tedy na slalomovém snowboardu s těmi pevnými botami a je to zajímavá zkušenost. Jo? Baví tě to, když máš v zimě volnou chvilku, tak vyrazíš? Když oni ty volné chvilky nejsou ani v zimě, to je právě ta smůla a ten snowboard je skutečně dřina pro mě. Jo. Není to tak úplně jako, že jede se samo, ale... Tak ten slalomový skutečně není o tom se válet na svahu, jako to dělají ty s těmi měkkýma botama a kouřit více či méně dobré věci. To je skutečně o takové sportovnější jízdě, že si ten svah, ty člověk si jede opravdu pod kontrolou rychle, ale dole si ty boty rozepne, nebo se od toho prkna odpoutá a odpočívá. Já tě znám ze sněmovny jako právě takové jako klidného a teď jako velmi seriózního jako člověka, tak vůbec jsem tě netypoval teda na snowboard, to bylo pro mě jako překvapení, ale na co bych tě vůbec netypoval, že ty se pustíš třeba do toho, že si přejdeš bosýma nohama přes žhavé uhlíky. Jak se k takovéhle věci dostaneš? Tak speciálně tyhle zážitky mi připravují děti a konkrétně tohle dcera. Dokonce jsme to měli ve 2 vlnách. Nejprve jsme absolvovali kurz takzvané Wim Hofové metody dýchání a otužování. Tam jsme se spolu potápěli do kádě s ledem a rok na to tedy jsme to posunuli k chození po žhavých uhlicích. Jaký je to pocit? Já bych byl určitě strašně nervózní a bál bych se, že si prostě spálím ty nohy. Jak dlouho ses k tomu odhodlával? No tak přiznávám, že jsem nešel první, byla tam poměrně velká skupina a byla tam taky docela do zima. Takže v podstatě potom, když jsem stál bosý nějakých 10 minut a venku bylo asi 8 stupňů, tak jsem se na ty uhlíky skoro až těšil. To je pěkný. To je pár sekund, že jo, který člověk přejde. Takže extrém led, potopit se do ledu, jaký tam je zase pocit? Jak tam jsi to jakoby vnímal? S tou kanoistikou jsme byli s tou vodou v přímém kontaktu od jara až do podzima. V podstatě kromě doby, kdy máme zamrzlou přehradu v Jablonci, takže já se vody studené nebojím. Ale ten let a celá ta lekce byla velmi zajímavá, protože ono to mělo některé fáze, a to zase tady nechci pitvat, ale pokud by někdo se tím zajímal, bych to doporučil. No a v podstatě pro mě nejstudenější zážitek byl v kryokomoře. To už jsem absolvoval x let dozadu a tam jsem se pohyboval tady v teplotě minus 140 stupňů.
To si chtěl to zkusit, nebo to bylo z nějakých zdravotních důvodů? To bylo takové překvapení. Jeden z partnerů nás pozval do Polska, řekl nám, ať si vezmeme plavky a zimní čepici a rukavice a víc nám nechtěl říct, tak mu řekl, co se bude dít. Ale absolvovali jsme tedy tu kůru v jeho komoře a je to taky zajímavá zkušenost. Kam bys pozval v Jablonci, když by někdo z našich sledujících se chtěl vypravit do Jablonce, tak na co určitě, co nesmí vynechat tedy? Kam bych měl třeba já se přijet podívat? Tak já vnímám Jablonec především jako město, které je položené v podhůří Jizerských hor na dosah Českého ráje, takže bych určitě doporučil, aby si ten dotyčný naplánoval minimálně několik výletů, ať už ve městě kolem Přehrady a po výlitkovém okruhu, nebo na nejbližší rozhledny, anebo dál do Jizerek, anebo do Českého ráje. My tam máme takové speciality, ty rozhledny, které byly stavěny na přelomu století turistickými spolky, takže kolem města na každé světové straně je minimálně jedna, už jenom si obejít nebo obejít na kole ty rozhledny je zajímavé. No tak moc děkuju. Vám, vážení diváci, děkuju za to, že jste nás sledovali. Pokud budete mít cestu na sever naší země, tak určitě zajeďte do Jablonce nad Nisou. Nevynechejte žádnou rozhlednu, která je v jeho okolí, jak doporučoval můj dnešní milý host Petr Beitl. Petře, moc děkuju za velmi příjemné povídání. Já také děkuji za šanci být v tvém pořadu.